Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u pátečních zpráv tady u nás na Barandově. Dneska jsem o sobě četl, že jsem hrozně sešel někde na internetu. Tak doufám, že vás svým sešlým doj zjevem nebudu moc obtěžovat a řekneme si něco o politice. Teda já začnu něčím jiným. Pořád bublá veřejným míněním a čím dál tím více mezi politiky a podnikateli. Ta prohra Česka v boji o tu gigafektory. Tam měla stát 120 miliard korun. Měl to postavit Volkswagen a my jsme si asi dva nebo tři roky možná snili o tom, že ta obrovská továrna bude na místě, kde je teď vojenský letiště nebo letiště Plzeň líně. No, po asi třech letech příprav se zjistilo, že to tak nebude, že Volkswagen to tady stavět nebude. Oni nám jako řekli takovou jako vějičku nebo uchlácholi nás trochu tím, že to nebude v Evropě, jo? ale to už je jedno, prostě v České republice to nebude. My jsme s tím přišli já si myslím, že ani ne tak o nějakou velkou ekonomickou příležitost, protože co by si povídali, ta pracovní místa a, a, a celý ten komplex by nebyl high-tech výrobou pro, pro s vysokými platy. Ten vývoj a výzkum se dělá někde jinde, tam by byla výroba těch baterií, ale přece byly by to tisíce pracovních míst a hlavně prestiž. Ty gigafektory a ten automobilový průmysl. Ten elektroprůmysl, myslím, ten, ten průmysl automobilový pro elektroauta, ten se na pev, pevně usídl v Polsku. Jo. A ten důvod je, zdá se, takový. Za A, samozřejmě elektromobily uh, evropské prohrávají s elektromobily čínskými a americkými, zejména s tou Teslou. To je bod číslo jedna. Bod číslo dva je, že tyhle ty energeticky náročné výroby, do České republiky nepatří, protože máme prostě strašně drahou elektri elektrickou energii. No a zdá se, že to je ten hlavní důvod, proč uh, ty energeticky nároční výroby, včetně výroby těch uh, baterií do elektroaut, se přesouvají uh, kamkoliv jen do České republiky, protože Česká republika má jednu z nejdražších elektrických energií v Evropě, což je prohra vlády. No, to nebylo o přemlouvání Volkswagenu, jestli to tady chce udělat nebo nechce. On by to pravděpodobně udělat i chtěl, pokud by to stavil, protože tady má Škodovku, jeden ze čtyř jako pilířů celé značky Volkswagen. Akorát ta elektrická energie je u nás prostě strašně drahá a z toho důvodu ta ekonomická diplomacie selhala. No, on je to spíš důsledek špatné energetické politiky vlády. My jsme stropovali pozdě a málo. A naši energetičtí miliardáři mají zcela evidentně silné lobby, aby svoje zájmy obhájili. No, nedivte se, když můžete vydělat jedním podpisem ministra třeba 100 miliard. Já jsem tady před časem, a to je druhá zpráva, mluvil o české televizi. Jak oni chtějí vyšší koncesionářský poplatek. Teď se to teda pravděpodobně od roku 2025 opravdu zvýší na 160 korun. A, a trošku mi tak jako chybělo. Co za to dostaneme, nebo co se za to už nesmí dělat, takhle, za ten koncesionářský poplatek? Protože to, to, že se jeho hodnota snižuje, tomu rozumím, to je inflace, to znamená v průběhu let se samozřejmě hodnota 135 korun, které jsou teď jako snižuje. Za, za těch 135 korun si koupíte méně věcí, i česká televize si za to koupí méně filmů a vyrobí méně seriálu. Akorát Koncesionářský poplatek samozřejmě můžete navýšit kamkoliv, protože to vždycky utratíte. Můžete natočit hrozně drahý film a můžete natočit taky trochu levnější. A nebo taky říct, že Stardance za koncesionářský poplatky, což jsou v podstatě daně, nedělá. Jo? Ať si to dělá třeba Nova, Prima nebo Barandov, ale ne česká televize. No, tak tuhle tu odpověď jsme nedostali. Co se nesmí už dělat za koncesionářský poplatky? Jo? Co by se dělat mělo? Ono by se to mělo vymezit tak, co se za to nesmí dělat. A všechno ostatní jo. Mělo by z toho vít, že zpravodajství, publicistika, investigace, dětské pořady, dokumenty, samozřejmě televizní inscenace nebo televizní seriály, jo, ale možná Stardance nebo Peče celá země nebo něco podobného ne. To nechme teď stranou. A nový ředitel České televize Jan Souček je z Brna, šefoval tam tomu brněnskému studiu. V Praze se tady v tom baráku na Kavčích horách moc nevyznal. A teď začal úřadovat. Jo. A dneska mě teda šokoval. On jmenoval šéfem svého sekretariátu Igora Němce. Jo. Igor Němec je bývalý politik ODS, taky dokonce pražský primátor. On se proslavil tím, že když přicházeli povodně a byli těsně před branou Prahy, jo, už slabská přehrada už přetékala, jo, tak říkal, že situace je nadmíru výtečná. To říkal večer v živém vstupu české televize a ráno byla Kampa pod vodou a Karlín pod vodou a Smícho pod vodou. Situace nebyla nadmíru výtečná, Igor Němec to nezvlád. Pak skončil v propadlišti politických dějin Igor Němec a teď se zjevil jako šéf sekretariátu novýho ředitele české televize. Proč dělá bývalý politik ODS, šéfa sekretariátu ředitele České televize, to nemám nejmenší ponětí. Vůbec se nenapadá důvod. <laughs> Ona by ta televize měla být nepolitická, jo. Neříkejte mi, že Igor Němec je nejlepší sekretariát No, v České republice. To je samozřejmě úplná blbost. Tam měl být kariérní úředník České televize a ne bývalý politika primátor hlavního města Prahy. Leda, že by ten pán z Brna, ten souček, ten ředitel, neměl v Praze dost politických kontaktů, což by jako ředitel televize mít stejně neměl. A ještě tam ještě jeden důvod. Pod ten sekretariát toho generálního ředitele České televize, nespadá nespada jenom sekretářky a zásobování jako tuškama a kancelářským papírem, ale taky právní oddělení. To je ten důvod. No. Když jsme v takovém tom lehce sarkastickém módu, jo. tak dneska se ozval e, další premiér, který nedostal pozvánku od Petra Pavla pro svoji manželku do toho vladislavského sálu. A taky se urazil a nešel tam. Jo. E, tím dalším premiérem je Mirek Topolánek. A teď se potvrzuje to, že Petr Pavel a jeho blízcí to fakt přehnali. Jo. Protože, e, jasně nejvyšší ústavní činitelé, přichází s partnery, to je jasný. Dokonce Danuše Nerudová tam byla s partnerem, ale bývalí premiéři, kterých u nás je, ty můžete spočítat na prstech jedné ruky, nepozvat jejich manželky a v podstatě je urazit, protože manželky dostali pozvánku taky do španělského sálu, kde bylo 2000 lidí a byl tam ráut a chlebíčky. Jo? A do toho vladislavského sálu, kde byla ta ceremonie, tam manželky nesměly. Tak si představte, že Mirek Topolánek si veme taxi, a nevím, jestli má řidiče, veme si taxi na Pražský hrad se svojí manželkou Lucí Topolánkovou, což je taky bývalá vrcholová politička ODS a řekl, do toho Pražského radu a řekne, Miláčku, prosím tě, ty počkej tady v rohu, ona za hodinu a půl nebo za dvě hodiny začne ta recepce, jo. Tak si tady sedni a třeba se koukej do mobilu. Já jdu na tu slávu a pak si tě tady vyzvednu. Já si vůbec nedivím Mirku Topolánkovi, Římu Paroubkovi a dalším, že tam prostě nešli.